cestující. Osobní vlak číslo 3747 společnosti České dráhy ze směru Šumperk. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 59 minut přijede k prvnímu nástupišti na třetí kolej od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Moravičany, Červenka, Střeň, Štěpánov, Olomouc hlavní nádraží, Grigov, Brodek u Přerova, Prokytnice u Přerova, Přerov, Věšky, Chropině, Kojetín, Měrovice nad Hanou, Němčice nad Hanou a Nezamyslice. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 59 minut. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod k vlakům na druhém nástupišti použili podchod. Přecházení přes koleje je zakázáno. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3312 společnosti České dráhy ze směru Bohumín, pravidelný příjezd v 15 hodin 0 minut přijede ke druhému nástupišti služebně na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Lukavice na Moravě, Zábřeh na Moravě, Zábřeh na Moravě zastávka Postřelmov, Bludov a Šumperk. Pravidelný odjezd 15 hodin 1 minutu. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod k vlakům na druhém nástupišti použili podchod. Přecházení přes koleje je zakázáno. Vlak číslo 3312 společnosti České dráhy ze směru Bohumín. Pravidelný příjezd 15 hodin 0 minut přijede ke druhému nástupišti služebně na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Lukavice na Moravě, Zábřeh na Moravě, Zábřeh na Moravě zastávka Postřelmov, Bludov a Šumperk. Pravidelný odjezd 15 hodin 1 minutu. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod vlaků na druhém nástupišti použili podchod. Přicházení přes koleje je zakázáno. Mohelnice, osobní vlak číslo 3714 společnosti České dráhy ze směru Nezamyslice, pravidelný příjezd ve 14 hodin 0 minut přijede druhému nástupišti služebně na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Lukavice na Moravě, Zábřeh na Moravě, Zábřeh na Moravě zastávka Postřelmov, Bludov a Šumperk. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 1 minutu. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3747 společnosti České dráhy ze směru Šumperk. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 59 minut přijede prvnímu nástupišti na třetí kolej od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Moravičany, Červenka, Střeň, Štěpánov, Olomouc hlavní nádraží, Grigov, Brodek u Přerova, Prokytnice u Přerova, Přerov, Věšky, Chropině, Kojetín, Měrovice nad Hanou, Němčice nad Hanou a Nezamyslice. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 59 minut. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Osobní vlak číslo 3747 společnosti České dráhy ze směru Šumperk, který dále pokračuje ve směru Nezamyslice, přijíždí k prvnímu nástupišti na třetí koleji od staniční budovy. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Rychlík číslo 706 Bouzov společnosti České dráhy ze směru Otrokovice. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 27 minut přijede ke druhému nástupišti služebně na šestou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Zábřeh na Moravě, Česká Třebová, Ústí nad Orlicí, Chocení, Pardubice hlavní nádraží, Přelouč, Kolín, Praha Zdeň a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 32 minut. Informace o hození vlaku je umístěna na informačním panele odvazovacího lanu, který je řazen
na jiný části vlaku. Žádáme tím, aby pro příchod a odchod vlaků na druhé nástupiště použili podchod. Přichází přes koleje je zakázáno. Vážení cestující, rychlý číslo 706 Bouzov, nejprve České dráhy ve směru Otrokovice, který dále pokračuje ve směru Praha a Vyhrádaš, přijíždí ke druhému nástupišti služebně na šestou kolej. Nepřibližujte ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Stanice Mohelnice, rychlý číslo 706 Bouzov, společnosti České dráhy ze směru Otrokovice, pravidelný příjezd ve 14:27 přijde druhému nástupišti služebně na šestou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Zábřeh na Moravě, Česká Křižová, Ústí nad Orlicí. Celistvím Ústí na zem zadní části vlaku.